Čus, jsem Veneňka, dneska už Veneňka se dalšího Minecraftu, ale dneska tady mám pro vás úplně totálně luxusní věc, protože dneska tady máme Minecraft, ale je z vás Ježek Sonic. To je úplně luxusní. Dneska se z nás stal Ježek Sonic, jak si můžete všimnout, budeme moci hrát za Sonika, což je úplně totálně luxusní, že za něj takhle můžeme prostě chodit a hlavně za něj budeme moci běhat právě v jeho ikonických různých závodech, který vlastně v těch jeho hrách různě proběhává. A já se na to strašně těším, protože takhle rychlý prostě v Minecraftu chcete prostě bejt. Chcete prostě se stát Ježkem Sonikem. Kdo by to sakra nechtěl? Tato mapa je na Bedroku, když tak je teď nově dostupná, že si když tak na ní můžete taky kouknout, ale dneska se do toho pořádně vrhnem a pokud se vám bude videjko líbit, hoďte 100% like a samozřejmě můžete hodit i samozřejmě i odběr, budu to moc rád, když mě ještě neodebíráte, že jo. Nějak co se mi fakt líbí je to, že fakt máte úplně totálně 3D vymodelovaného Sonika, za kterýho prostě můžete takhle krásně hrát. To se mi prostě strašně líbí ty jeho nožičky, jak se uvidíte, topovka. A my se tady teda pomaličku, ale po lehoučku porozhlídnem po téhletý laboratoři a půjdeme teda na nějaký menší tutoriál, abychom se teda naučili, co a jak vlastně můžeme za toho Sonika dělat. Sprint to build momentum. OK, že CTRL, pomocí CTRL můžeme takhle zrychlovat jak magoři. Vidíte to, jak jsem rychle, jak hodno. Takže prostě, když budu držet CTRL, tak prostě neustále budeme zrychlovat, jo, že už na to. Je to šílený, to je super. OK, takže pomocí CTRL teda můžeme běhat. Dobře, co tady máme dál? Sbírej tyhle ty ringy, aby si získal score, jasně. Ty zvuky, kámo, to je topovka! Ježíš Maria! OK, take damage, drop rings. Jasně, když dostaneme damage, tak se nám ty kolečka nebo ty ringy najednou z ničeho nic prostě vypadnou. Takže ukaž to. Vidíte to sami, jak prostě neustále jako vypadávají, ale vlastně je možné, že oni můžeme i přijít, protože když prostě se k tomu nedostaneme, tak prostě oni zmizejí, což je logický, že jo. No nicméně, pokračujeme teda dál, rovno to takhle krásně tady přeskoč, teď hodně se můžeme dostat takhle krásně nahoru. A tady teda prej mi to ukazuje, že když skočíme právě tady na tohodle robota, tak že úplně v pohodě ho zničíme. Nice, 10 bodů. Jump on the TV, máme skočit na televizi a tím se dostaneme ještě takhle vysoko, jasně. A sneak to spin dash? Počkej, ukáž. Oh, hustý, ty kráso, takže takovýhle boostíček můžu dostat, jo, tak to je cool. Počkej, tak ještě jednou, hele, ukáž. Ještě jednou, kam nahoru, tak. Tady tohle dostaň, skvělý. A teď se dostaneme teda tamhle. Počkej, musím dostat tady tohoto tím boostem, asi to nejspíš zničím. Jo! Kam jsi to dostal? Kde to jsme? What? Warp, these are warp rings, they will transfer you to the different zones. Pozor, takže tady máme různý levely, jasně. Je mi co je teda, musím říct, že je škoda, že tady jsou jenom 3 levely v té mapě. To mě přijde, že je strašná škoda, ale máme tady spoustu různých, které jako takovýhle jakoby achievementů, který musíme nějak jako udělat v této mapě. Můžete to vidět, tady máme první mapu, to je jeho první zóna, úplně taková ta asi nejznámější, Green Hill se jmenuje, a pak tady jsou teda nějaký další dvě, které se nám samozřejmě nějak ještě potom odemknou. Tady koukám, že teda musíme potom asi nejspíš něco sbírat, teda jako reálně nevím, co to sakra jako budeme sbírat, ale asi nejspíš do každé ručičky tady půjde nějaká jedna věc a tady můžeme vyskočit nahoru. Ukaž, kam se dostanu. Pozor, tady máme další postavy. Oh, nice. Počkej, tady nikdo třeba není, jo, to je docela zajímavý. Počkej, tady to můžu běhat, nebo ta hudba. Můžu na tom sedět? Ne. This is jukebox, punch it to change the song, tail slap. Ježiš, to je super. Ježíš Maria, OK. Hele, by the way, teda můžeme hrát teda za tři další postavy, teda za tři postavy. Za Sonika, za Knucklese a zároveň za Tailse. Takže za všechny tyhle ty tři lidi bych si já chtěl zahrát. A vidím to spíš asi na to, že tu minihru, nebo tu mapu, budeme mít asi na dva díly, že bychom dneska si zkusili zahrát prostě za Sonika. Projdeme teda nějakýma určitýma levelama, zkusíme udělat nějaký achievementy a samozřejmě teda budeme sbírat i nějaký tyhle ty věci. Mám dojem, že asi nejspíš budeme sbírat tamhle ty diamanty, které asi v každém levelu budeme muset sebrat. Protože to je 2, 4, 6, no 7, no, pokud dobře počítám. No nevadí, OK, pojďme se do toho vrhnout, koukám, že má motorka se nastartovala, hustý, to je hustý. Pojďme se do toho vrhnout, ještě koukám, že něco tady vzadu. Beautiful painting of the house garden. Jasně, zajímavý, jenom jakože painting, jo, to je všechno, zajímavý. OK, tak pojďme se do toho vrhnout, lidi, jdeme si teda zaběhat tady za Sonika, pojďme tady dovnitř a jdeme do portálu. Oh,
Ta hudba, to je hustý! Já jenom se bojím toho, abych to nebyl copyrightovaný. To se fakt strašně bojím. Jestli to bude copyrightovaný, tak to mi naštve. A teďko for real, nevím, jestli to bude copyrightovaný nebo ne. Hele, Martě, tak či tak, když tak tam zkus dát do pozadí nějakou, když tak hudbu ze Sonika, pokud to samozřejmě půjde, pokud to nebude copyrightovaný, ale hele, nikdy nevíme, nikdy nevíme. OK, tak já jsem teda se pokusil teda teďko vypnout hudbu, takže díky bohu za to, že to teda snad půjde a vy tam snad teda v pozadí teda snad něco máte. Nicméně, pojďme se do toho vrhnout, já teďko tady pomalu, ale jistě budu teda takhle ničit všechny tyhle ty edemáky. A mě by zajímalo, proč máme tady nahoře tu televizi, můžu pomocí televize se někam dostat, spíš asi ne, co? Počkej, možná jsem se mohl dostat takhle, takhle jsem se mohl dostat takhle na to nahoru, ale nekravení, dostal jsem se tam i tak či tak. OK, pojďme, tady máme nějakou vosu, čau voso, tady mám nějakýho žraloka, jo, pozor, žraloka jsem taky dostal, takže skvěj, pojďme teda dál, rozběhni se pořádně, oh nice, takže hele, šupčky, vyskočnej, hop, dobrý, ještě vyskoč, dobrý, co tady mám nějaký kámen, dobře, na druhý se tam na těch stranách teda nic není, jo, to je zajímavý. OK, tady nahoru se můžu dostat taky, a to je všechno, co tady máme dál, pojď, rozběhni se Soniku, dělej, jeď. To je nějaký boost. Oh, to je mega cool. Počkej. Dostan se tady na to, dobrý. Super, tady máme teda dalšího enemáka. Dostan žralka, nebo co to sakra. Já chci dostat a dostanu body. Dobrý, body. Ještě mám jednoho, dobrý. Mám je všechny. Skvělý. Ještě máš nějaký ptáček tady kolem něj, boha. Dobře. Dej si radši boost. Nice, takhle, bum na něj, hodech coinu, dělej, rozběhni se pořádně, seber to, jestli spadl dolů. Dobře, takže padám radši asi úplně totálně dolů. Pokračujem tím pádem teda dál, tady teda mám znova zase to samý, takže bohužel jsem teda musel spadnout, protože jsem spadl prostě na doby části, kde jsem odkud jsem se prostě nemohl dostat. Takže pokračujeme hezky, dej krásně dál přes tohleto, počkej, dej si boost, pěkně, tady mám zase tu perušku obří robotickou, dobrý, teď tady se můžu dostat teda nahoru, ok, a můžem tady sebrat nějaký věci. Ukáž. Nepřijde mi, že bych jako něco extra získal, ale dobře, to byla nějaká ta televize, že jo. Takže to jsem trošičku teda jako nepochopil. Toto zničit nemůžem. Pojďme se dostat tady tudy. Dej si boost. Jdeme. OK, checkpoint. Ještě, dostaň ho. Mám ho. Skvělý. Další zase ptáček? Kámo, co je ten ptáček, boha? To trošku fakt jako nechápu, jako co ten ptáček jako značí. Tam nějaký obří krab mně přijde. Hele, krab. Boom, je po něm. Nice. A další, beruška, pojď sem, beruško, dělej, mami, mám berušku, easy, hele, teď se ještě můžeme dostat rychle nahoru, vážně, zase ta televize to prostě podělala celý, bože můj, ok, tak si hodíme boost. Ne, to jsem nechtěl. Jako vážně už mi zbývá jenom jeden život, to si děláš ze mě legraci, ne. A mám úplně totálně titěrný score, to je úplně šílený. Tak, tudy a boost. Nice, tak prosím tě, dostaň tady do týpka, dobrý. A teď se dostat skrz tohleto, pěkně. A další checkpoint. Ty krásno, jedu. To doznič, ano, tady se nám něco odemklo. Znič to? Nevím, co mám to jako, co se stane, když zničím prostě tu disky, tu televizi, no. To by mě fakt jako zajímalo, schválně třeba se to potom jako ukáže na konci tyhodle levelu, třeba že kolik jsme zničili televizí, nebo já nevím prostě, jo. Těžko říct prostě, co to bude, jo. Takže tady se dostaň, hele, vyskoč. Nice. A ještě něco máme tady? Jo, ještě, hele, prostě bonus nějaký. Nice. Docela by bylo taky dobrý, kdybychom si mohli za ty coiny třeba kupovat nějaký věci, což jako asi na 100% jako nebude, ale kdybychom mohli, tak by to bylo jako fakt jako skvělý, si myslím. Si jenom vemte, že byste si mohli kupovat za to prostě třeba nějaký skiny na Sonika nebo takhle. To by bylo very cool, ale bohužel asi jako to tady asi předpokládám, že nebude, no. Což je fakt škoda. Hele, boost, dobrý, boost a tady tohle dáme, díky. Co tady máme dál? Počkej, boost a jdeme. Dobrý, jsem tady, skvělý. Kde je nejvtipnější lidi, že vždycky zase prostě já tady točím a najednou mi někdo začne volat, že hej, balíček, jo, skvělý, no, úžasný. Ale čuž na toho Sonika, jak si to tady sám užívá, že prostě čekává na mě, to je úplně super. No, nicméně, pojďme se do toho vrhnout dál, pojďme teda tady tudy zase a tam to vypadá, že asi nejspíš budeme mít nějaký boss battle, asi nejspíš s robotníkem, pokud dobře to chápu, což na jednu stranu by mohlo být celkem docela cool, ne? Jestli tady budeme mít nějaký boss battle, cože? Jak mi to odhodil dozadu, cože, kámo? Aha, tak to jsem třeba jako nevěděl, tak dobře, tak asi jdeme na boss battle. Co? A nebo to je finále, pokud to dobře chápu? Jo jasně, já jsem zachránil ty zvířátka, ok. Nice. Ring shop? Pozor, cože? Takže fakt shop? Kámo, fakt, že si kupujeme skiny, kámo. To si děláš srandu, ne?
A já, že jsem si celou dobu myslel, že fakt jako žádný skiny si kupovat nebude moc a prostě jenom tak jako, že něco, já nevím, něco tam jenom dodělá čus. Wow, to je fakt hustý. Ok, můžu si teda vybrat teda nějaký skin, kolik mám ringů, 43, což teda já si teda nakoupit zatím nemůžu vůbec nic. Což tohoto teda vypadá jako, že Dark Sonic, já teďko nevím, jak se jmenuje přesně, a tady tohle si taky vůbec nepamatuju. Nicméně, my můžeme jít teda zpátky zase tady do tohohle a znovu si to zajet, anebo můžeme jít zpátky do laboratoře. Takže pojďme se dostat rychle do laborky a uvidíme, jasně, takže Score 612. Wow, ok. Máme nějaký checkpoint nebo nějaký achievement. Vypadá to, že zatím asi ne, jo. Unlock all free zones, reach Act 5 of Green Hill. Ok, počkej, Act 5 na Green Hillu? What? To jako to jsme fakt měli pokračovat? Já jsem si čekal, že to bude jako jenom... Aha, lidi, já už to asi pochopil. Právě my tady máme... No dobře, já už to asi pochopil, no já jsem si reálně myslel, že prostě tohoto bude jako jedna mapa a to je všechno, jako jo. Ale vypadá to, že evidentně takhle to vůbec teda není. Vypadá to, že tady na této mapě máme asi 5 nějakých stagí. Takže vypadá to lidi, že asi tuhletu mapu nebo tuhletu hru budeme hrát jako ještě hodně dlouho. Takže doufám, že se na to těšíte, že bychom jako měli z tohohle jako víc dílů. Protože pokud jo, tak jako jo, prostě budeme mít lidi víc dílů. Jednoduše. Sakra, já jsem přišel o ty voringy. Rychle, vrát se zpátky. Tohle znič. Za trest ho tady dostanem. Pěkný. Tak, hele, tohle dostan, díky. A půjdeme teda dál. Já teda jen doufám, že se teda dostaneme teda prostě někam, kde bychom teda mohli. Já nevím, najet prostě daleko větší score nebo něco takového a uvidíme, jak to dopadne, jo. Dostaň ho, dobrý, je zničený. Pojďme teda dál, hele, rychle, přeskákej to. Dobrý, to bylo jen tak ty kráso. Jsem tady. Ne, dostaň se nahoru. Díky. Ještě, dostaň tady dohle. Pěkně. Ok, ale koukám, že tady, když dám nějaký ten speed boost, tak to zničím. Nice. A můžeme běžet rovnou dál. Dělej, běž, kámo. Hele, boost. Taj a bum. Jsem tam, počkej, kam jsem se někam dostal, kde jsem nebyl. Teda, pokud to dobře chápu. Teda, myslím si, že to tak je, teda, jako jo, já teďko nevím, jo. Tohle dostaň, díky. Tak, teď se vyhni, dostaň ho, pěkný. A pojďme dál, hele, tady máme něco. Tady se můžu dostat. Určitě nahoru. Sakra, jsem přišel o život, bože. To je hodně šílený, teda jako, ale musím říct, že teda jako vypadá to fakt věrohodně. Totálně to vypadá, jak kdyby tohoto byl normálně reálný Sonic, ale je to prostě celý v Minecraftu udělat. To je totálně šílený. Strašně se mi to líbí, ty kráso. Dostaň tady tohle, díky. Počkej, spadni dolů, tak, ok. Hop, přeskoč to, super. A seber ty ringy, tohle dostaň, díky. Dostaň ho, díky. Toto přeskákej a checkpoint, že jo, zase jsme asi dostali, že jo. Když má, to jsem neměl přeskakovat, takhle přijdu o ringy, no nevadí. Cože, jak to, že mi to dostalo? Kámo, já jsem přišel o spoustu ringů. Ne, to mě štve. OK, zachraň tyhle ty. A jdeme zase do ring shopu, pěkně. Dobře, takže kolik máme tentokrát ringů? Teď jsem měl teda 512 score, ale ringů 33. Tak to je fakt jako skvělý. Co se stane, když půjdu sem? Akt 2! OK, takže fakt pokračujeme do dalšího aktu. No má dalšího pokračování tady v tom, jakoby v této lokaci, v této zóně, což je hodně super. Nice, takže, hele, znič ho? Dobrý, super. Pojďme teda se rovnou dostat teda dál. Takže tudy, ano. Bum, mám tě, nice. Tady se můžu dostat takhle hezky nahoru. Ano, a pomalu a jistě můžeme tady jakhle přeskakovat. Ne, sakra, dobře. 54 ringů momentálně teďko máme, jo. Máme už jenom jeden život, což mi se teda moc reálně nelíbí teda. Takže doufám, že to nějak teda jako přežijem, že to nějak dám úplně v pohodě. Jestli ne, tak jsme úplně totálně vždyť. Dobrý, přeskoč to, televize další. Já vlastně z té televize získávám teda taky coiny, koukám, no. Takže to se celkem taky docela rozhodí. Takže skvělý, dobrý, let's say boost. Skvělý. Tudy, ano, nahoru. Děkuji. A tohle dostat, prosím tě, tohle chameleona, nebo co to sakra je. Dobrý, prosím tě, teďko se jej boost. Nice, další televize. Ne, dobrý, nespíš být tak moc rychlej. Jak jsem tak strašně rychlej, tak prostě o to vždycky dopadne blbě a já chcípnu, lidsko. To je hrozný. Dostaň ho, tak, nice. OK, dej si boost a jdeme. OK, teďko tady dostaneme aspoň nějaký coiny. Pěkně. Přeskoč to. Dobrý, pěkně. Šup. OK, pěkně. A checkpoint, díky, dej si boost, přeskoč ho, dobrý, a jdeme dál. Ringy, boha můj. Hej, musím říct, že ta mapa mě strašně baví, to je super. To je super prostě, jako, kdo tohoto sakra dokáže udělat v Minecraftu, to je šílený. Tak, dostaň ho, daj sršeň, OK, seber ty ringy, děj, seber je všechny, OK, pěkně. Boost, ano, a další tady máme checkpoint zase. Aha, pěkný, sebere všechny a hop, jeden, druhý, skvělý, 140 ringů by the way máme, jo, už. OK, tudy, jsem se nahoru, tady jsme byli už, ne? Nepřijde mi to, nepřijde, jak kdyby jsme tady už byli, jo. Pěkný, protože to jsem už sbíral předtím, i když tam byl už konec.
Možná. Tak, toto se ber. Dobrý, zachránil jsem je a jdeme se do shopu. Pěkný. Welcome to the ring shop. OK, takže co si teda tentokrát koupíme? Máme 163 coinů, což tohoto teda, že si můžeme koupit život, ale já si koupím skin, nebo co to bude teda. Amy has been unlocked to the hub. Ne, my jako získáme další charakter, za který můžeme hrát. Já to chápu už. Ježiš, no, tak to je skvělý. Tohle je fakt skvělý, že si takhle odemykáte vlastně charaktery, za který můžete hrát. To je hodně cool. OK, akt číslo 3. Máme zatím score 1215, takže jsem zatím podle mě nedosáhnul na score, který bychom měli dosáhnout na to, abychom si odemkli teda další lokaci. Což podle mě zatím teda nevadí, když tady teda je 5 aktů, takže podle mě máme ještě stále čas a podle mě to úplně v pohodě zatím jako stíháme, jo, takže uvidíme, jo. Nice, skvělý, nahoru, tak nahoru jsem to nedal, no nevadí, aspoň získám teda ty ringy. Tak, sakra, já jsem přišel o ně, ježišmarja, ne, to jsem blbec, jsem se nechal takhle zabít pomalu, jo. OK, toto znič, díky, aspoň další skore. Hrozný, jak vždycky přijdete o tolik těch ringů. To je šílený, OK, pojď tu sem, život, díky. Tak, pojďme teda dál, přeskoč to, tohle znič, nice, tohle taky znič, krása, tady na televizi, díky, takže máme zase další ringy, děkuji. OK, ne, kámo, dobrý, já jsem o ty ringy nepřišel, já jsem to nějak ochcel, tak to je dobrý. Tak to je skvělý, OK, pěkně, jdeme dál, hezky, checkpoint, děkuji, pojďme teda dál, a tudy, krása, přeskoč to na něj, děkuji, a jdeme nahoru, jo. Zase uděláme kolečko. Nice. Seber tady ty ringy, díky. Přeskoč to. Tady na kraba. Dobrý. A tamhle boost. Toto znič a dostal jsem se dál, děkuji. Ale toto ještě můžu zničit, dostaneme zase další ringy, takže děkuji. 90 už jich mám teďko, takže paráda. To zase bude velká odměna potom na konci, podle mě. I když doufám v to spíš jenom. Děkuju. Tak a pojďme teda dál, tamhle už možná bude finále, si myslím. Nebo, ale aspoň já si teda tak myslím, jo, jako těžko říct, jo. Dobrý zatím, ale teď mám nějaký bonus. Život další. Mám 4 životy, nice. To jsem ani neměl na tom začátku. Na začátku máte 3, to je hustý. Tak dobrý, hele, tohle taky můžu ještě vyskočit nahoru. Díky. Tak, dostan se tam. Děkuju. A ještě ringy další. Pěkně, 118 ringů už máme. Nádhera. Takže boost. A jedem. Pozor. Tady na tohle nesmím dojít. Ne, kámo. Zase ten krab podělaný. Chcípni už. Dobrý, paráda. Šmara, zase mám 73 TP šílený. Tak málo najednou. Hele, teď ještě boost. Dobrý. Pojď, jak se jenom rotuje, ne, to je hustý. Hele, další ty ringy můžu mít. Pojď. Dobrý. Super, už mám z 95. Tak, tady vyskoč nahoru. Děkuju, další máme, tady krása, už mám skoro 100, už jsme zase na finále, lidi. Máme finále 3. aktu. Pěkně, tak, ukáž, co si tady zase můžeme koupit. Takže, tady máme něco jiného nového, ne, nemáme tady nic jiného nového. Vypadá, že teda v každý té jedné lokaci, v té jedné zóně si můžete koupit nějaký určitý věci. A vypadá, že musíte dosáhnout toho, abyste prostě měli dostatek těch coinů, no, nebo ringů. Teda dobře, jo. Tady si můžu teda koupit teda jako další život, takže jsem si koupil jenom život a já myslím, že se nám to jako odemkne doposavat, že bychom třeba potom, když budeme znova začínat, tak budeme mít 4 životy, ale ono prdla, jestli mě to přidal další život, no tak to je fakt skvělý. Já jsem v podstatě vyhodil prostě pé peníze, no. I když, ale teďko se mi taky tak úplně odečetli, takže to je docela jaký zvláštní, no. No, nevadí. Hele, 250 ringů já potřebuju nabrat, jo. To je mým úkolem, abych si teda odemknul další charakter, za který můžeme běhat, takže prostě musíme teďko si lidi dávat pozor na to, abych neumřel a abych hlavně získával ringy, jo. Prostě potřebujeme to získávat. Jinak by the way mám 1900 skore, takže úplně totálně si myslím, že v pohodě na další kola, nebo že bychom teda mohli už úplně v pohodě jako získat další lokaci po těch aktech. Což doufám v to, že to tak teda i dopadne, že teda se nám odemkne nějaká další. Přece jenom prostě bylo by to skvělý, že jo. Takže hele, tohoto hezky, seber, díky, pěkně. Tak a pojďme tady teďko dál, hele, bum, boost, děkuji ti, tohle dostaň, ne, nedostanu, já ho potřebuji dostat, dostanu za něj bonusový body, tak děkuji, tak dostanu něco tady nahoře, jo, tam máme zase další ringy bonusový, takže děkuji, kolik dostanu, já vůbec nevím, vůbec jako nevím, kolik dostávám z toho těch ringů, ale tak jako prostě doufám, že jsem dostal jako velký ranec, ne, tak super, bum, jdeme dál, já skočím nahoru, tady tohle dostanem, ne, nedostal jsem ho, sakra, nevadí, co je tady v tom, jo, že jsem se dostal nahoru, to je jako takový boostíček, nic víc, tak tohle dostaň, děkuji, dostaň tady kraba obřího, skvělý, a dostem se dál, tam dál hezky, hele, jo, přeskákej to, děkuju, tak dostaň se nahoru, tam zase další bonus s ringama, děkuju, krása, ale nepřijde mi, že bych žel nějaký jako ringy dostal, takže zase taky jako trošku nechápu, trošku jaký zvláštní mi to teda přijde, ale dobře, hele, tady jsem se můžu
teďko dostat, takže nice. Další ringy, 124 ringů teďko máme, no tak paráda. To je hodně super teďko. Tak ty pojď, skvělý, tam další ringy bychom mohli dostat. Počkej, ují, 10, jo, tak super, další ringy jsem dostal, asi 10 jenom. Mohlo to je vždycky asi random, vypadá to na to. Tak, ne, ještě, dobrý, jsem tady. Tady nahoře další bonusový. To má ještě prostě ty levy úplně totálně znám na spaměť, mě přijde, jo. To je až šílený, jak to znám. Dobrý, hele, počkej, zpátky se vrátne! Sakra, ale dobrý, mám ještě životy, takže nic se mi nějak extra jako neubralo, díky bohu za to, jo. Fú, jsem se docela jako lek tohodle, že ne, ne, dobrý, nestratil jsem je. Já už jsem se tak strašně lek, že ztratím zase ringy a já chci mít hlavně toho posledního toho týpka tam si odemknout. Já totiž nevím, jak on se jmenuje, ale chci si ho sakra odemknout už. Takže doufám v to prostě, hele, život. Děkuju, dej hezky, kam, pojď. Ne, já jsem ztratil ringy, to si děláš srandu, ne? Celý stack? Ježíš Maria, to si ze mě fakt děláte srandu, ne? To je úplně na pěst tohleto. Jak to mám potom takhle dohrát, když vždycky ztratím tolikhle ringů, to je šílený. Díky, 102, no, aspoň mám, no. Tak, dostanem si tamhle, to už je bonus, ano, tohleto zachraň a tady jdeme teda dovnitř do tohohle shopu. No, kolik máme? 102 ringů, no. Skvělý, takhle jako nikdy nedostanu, mám 256 jako potřebu, no. Teď se mi najednou odebral zase stack. Můžeš mi to vysvětlit, proč se mi vždycky odebere stack? Já to nechápu. Dobrý, nicméně tohoto teda vypadá, že teda asi poslední rank, vypadá to, nebo poslední akt, teda alespoň já v to doufám, teda, tak, bum, co, jak jako, že jsem ztratil ringy, když jsem neumřel, kámo, co to je za sviňárnu, já jsem prostě ho zabil a já ztratím ringy, ježišmarja, no tak lidi, no tak asi se evidentně jako asi všechny jako úplně totálně neodemknu, no, já to jdu prostě normálně jako proběhnout na féra, prostě tentokrát na to lidi asi už jako prostě kašlu, už nebudu prostě sbírat ty ringy, protože to nemá vůbec smysl teďko sbírat, to prostě, no vidíte to sami, prostě já si to ani skoro nedotknu a prostě hned takhle to mi to tady dá, tepe šílený, takže bohužel omlouvám se, ale nebudu mít asi všechny postavy, no. No, dej mi tohleto, díky, když jsem skoro nic nedostal, že jo, mám, no vlastně nedostal jsem vůbec nic, mi přijde, jo. Tepe šílený, občas by mě zajímalo, jak to je teda jako tvořený, no, no nevadí. Hele, dej tudy nahoru, děkuju, tebe nedostanu, dej ho tím dáme si boostíšek, že jo, dobrý, tejhle boost potřebuju pořádnej, děkuju a jdeme dál. Krása, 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 dostat se tamhle. Já si vždycky budu dávat takovýhle ty boosty, protože ty boosty jsou fakt skvělý, jo. Jsme strašně rychlí potom. To je šílený. Dobrý, dobrý. Zatím se věčko daří, takže jsem rád. Byl další krabíček. Tak, busíček hezky, pojď. Těho tím hezky můžeš projet, děkuju. Možná bych to takhle mohl taky někdy rašovat, jo. Že vidíte sami, jak pomocí tohohle raše mi to teda jde, no, to je docela super. OK, dostali jsme to, máme to hotový. A pojďme se dostat teda sem. A total score máme 3090, takže to je celkem cool. Teď by mě jenom zajímalo, co se sakra stane, když zase vlezeme sem. Akt číslo 6. Kolik těch aktů tady je, boha? Teďko mi to tady píše, že mám získat 64 ringů, abych teda mohl pokračovat dál. Chápu to dobře? Což mi přijde teda trochu trošičku jako zvláštní, ale já už jsem 64 ringů jako sebral už kolikrát, jako to je taky trošku zvláštní, teda nic neříkat. Ale dobře, tak prostě pokračuju teda dál, no, jako já má tady prostě vyskočím takhle nahoru a jdeme teda dál, no, jako tentokrát to teda mám takhle jako krásně teda v první osobě, jo. Takže doufám, že to bude jako daleko jednodušší a nebo daleko větší sranda teda jako. Tudy, hezky. Taky pořádný boosty ty jedu, hele. Takhle hezky jsem ho přeskočil, dobrý. OK, ještě si dej boost. Dělej, jedu. Musíš pořádně zrychlit, kámo. Čím rychlejší, tím lepší. To zní divně, co? Ale už jsem evidentně sebral přes stack, jo. Takže nevím jako v čem je teďko problém, jako jestli se mi až teprve teďko něco za to odemkne, ale já už jsem teda i minule viděl v tom jiném aktu, že teda jako tam bylo, že seber 64 na to, aby ses mohl dostat teda dál, jo. Takže uvidíme, jak tohle teďko dál bude jako progresovat dál. Já jsem na to fakt zvědavej, co se stane teda potom o tom, když tohle teďko doděláme. A těžko říct, jo. Možná se tam potom objeví doktor Robotnik, jo, ale těžko říct, jo. Hele, tamhle máme z Robotnika. Dodělej to a jsem tady. Nice. Ring shop. Takže co tady máme zase mám 145 a zase mi to tady ukazuje, že můžu jít dál, jo. Kámo, ale já nejdu do dalšího aktu. Já na to kašlu. Já jdu prostě teďko do laborky. Uvidíme, co se teda stane a cože? Počkej. Jo, já jsem za to dostal ty archimenty. Nice. A za každý archiment vlastně já dostanu takhle tyhle ty pidižvíky tady dole. Tyhle ty mrňáky, nevím. Dobře, máme to teda takhle hotový a už se vám odemknu teda další level. Jenom teda nevím, jak získat teda tam ty diamanty nahoře, no.
to těžko říct. Jinak ještě se koukneme teda nahoru. Tak. A budeme se nám teda další postava? Nebo jak to mám? Jo, hele, je tady. Play as Amy. Nice. Takže máme teda novou postavu a já doufám, že teda se mi potom někdy podaří získat tam toho černého Sonika nebo co to bylo. Ale takže tak lidi. Dneska to ukončíme. Doufám, že se vám video líbilo. Pokud máte like a uvidíme se příště u dalšího pokračování ze Sonika. Tak zatím, čus.